Série ozbrojených vloupání. Ani nohy. Něčeho jste si přece musela všimnout. Zdánlivý věk, výška, barva očí. Vám říkám, měl černý brejle. A záhadný kufřík plný peněz. To je teda průšvih. Já ho sebrala tomu pánovi, co s náma seděl. Kriminální seriál. Že se nic nestalo, víte? No, doufám, že ne. Poručík Petr. V úterý ve 20:20 na Joy Family.